Takže 4 výstřely a nazdar, jo? Tímhle to nemůže končit, ne, ty vole. Tohle právě, že ne, říkám, až bude něco fakt ne. Tohle právě není, ne, nakonec bude něco úplně. Jasný, jasný, ne. Tak si můžu říkat, že už teď. Jakou salvu musí nakonec. No jasný, víš co, tohle ještě není, ne. Bude něco, co bude padat pomalu dolů, víš co, určitě, vstaň se. Jo, tohle když pade, tak dávej na konec. Díky, tohle je drahně. Mě dost to vysvětlo. Většinou vždycky, když to už padá, pak nic dělá. Tak to bývá hodně na konci. To já taky, ty král. Kurva, pěk, nezdělá, no teď. Zapíráš to, jo? Celý. Záda, to není možný. No jak jsi záda, ty vás jsem to porovol. Teď je konec.
Ty krásu, tohle je dobrý. Tohle je dobrý.